part of your Džanmáštamí celebration here in Krišnův dvůr. Já chci poděkovat, že můžu tady být součástí oslav Krišna Džanmáštamí na Krišnově dvoře. Yes, Džanmáštamí is very important festival for all of us. Džanmáštamí je pro nás, pro všechny velice důležitý festival. Yesterday morning we were giving some little warm up for the festival mood. Včera ráno jsme se trochu zahřívali do festivalové nálady. Yes, that Džanmáštamí is an opportunity to get out of our comfort zone. Džanmáštamí je pro nás příležitostí vystoupit ze své komfortní zóny. And that we absorb ourselves deeply in serving and making all kinds of pleasurable arrangements for the Lord. A hluboce se pohroužit do služby a připravování všech možných aranžmánů pro potěšení Pána. Yes, especially cooking different offerings that Krishna likes to eat. To znamená vařit různé jídlo k obětování, které Krišnovi chutná. Making all kinds of different flower arrangements for the Lord's pleasure. Připravovat květinovou výzdobu pro Pánovo potěšení. Yes, that's always my favorite thing. Yesterday I was all day busy making vases. To je moje oblíbená služba. Včera jsem celý den připravoval vázy. Yes, these activities are drawing bhakti from our heart if we really dive into them. Tyhle činnosti, když se do nich skutečně pohroužíme, tak vytahují bhakti z našeho srdce. Yes. Actually, the mere program is for people who don't know the secret of diving into service. Je to program pro lidi, kteří neznají to tajemství, jak se pohroužit do služby. Yes, but being absorbed in service, that's when you feel it's a nice Džanmáštamí. Když se pohroužíte do služby, tak cítíte, to je pěkné Džanmáštamí. Yeah, so over the years I have collected all kinds of nice little details about Krishna and his associates. Jsem v průběhu let nazbírala různé podrobnosti o Krišnovi a jeho společnících. Yes, so some of them I want to share now, and then some more we will have tonight also. Takže o něco se s vámi podělím teď a něco dalšího ještě potom později večer. And some are a little poetic, so they are not so easy to translate. Něco je docela poetické, takže nebude snadné to přeložit. But I think I have one of the most learned personalities here. Much more learned than I am. A takže si myslí, že jsem učenější než ona, ale já si to nemyslím. I'm not a pandit. I'm in a very simple mood. Well, neither me. Já nejsem pandit, já jsem jednoduchá. Yeah, so let us remember, Krishna appeared a little more than 5,000 years ago. Takže si vzpomeneme, že Krišna přišel na tento svět o něco víc než před 5,000 lety. And this may seem a long time ago. Což se může zdát jako hodně dávno. But actually considering that he comes once every day of Lord Brahma, it's actually very recent. A když uvážíme, že přichází jednou za celý Brahmův den, tak je to vlastně velice nedávno. Yes, because Lord Brahma's day is, if I'm correct, it's 6 billion, 8,640,000,000 years. Wow. It's day and night. That's day and night. Yeah, well, that's Yeah. day and night. 24 hours. Yes. To vlastně Brahmův den jako celých 24 hodin je 8 bilionů 640 miliard let. 8,460,000,000. To je vlastně bilion je miliarda, takže 8 miliard a Let's agree it's a long time. Každopádně je to hodně dlouhá doba. So 5,000 years, pretty recent actually, you know? Takže 5,000 let je vlastně hodně nedávno. Yes, and I guess that's why we are so lucky we still have the pastime places in Vrindavan, you know? Proto máme taky to štěstí, že dodnes jsou tam místa Krišnových zábav ve Vrindávanu. Yes, as Kali Yuga will progress,
these pastime places will become more and more covered. A s pokrokem Kalijugy budou ta místa čím dál víc zahalená. It's already happening now. Yeah. Už teď se to děje. I remember first time I went to Vrindavan, this is about 35 years ago. It was different than what it is now. Vzpomínám, že poprvé jsem byla ve Vrindavanu asi před 35 lety a to vypadalo jinak, než jak je to tam dnes. Every time I go to Vrindavan, I feel some little sadness seeing how everything changes. Yeah? Vždycky, když jedu do Vrindavanu, tak jsem trochu smutná, když vidím, jak se tam všechno mění. But of course this is because of my mundane vision. Samozřejmě to je kvůli mé světském pohledu. People who have complete transcendental vision, they still can see Krishna performing his pastimes everywhere. Kdo mají transcendentální pohled, tak pořád vidí, jak všude se odehrávají Krišnovy zábavy. So as we know, Krishna appears to protect his devotees and to kill the demons. Jak víme, Krišna přichází na tento svět, aby ochraňoval své oddané a zabíjel démony. But actually we can say the main and foremost reason he appears is to teach us what it means to love. Myslím, hlavní důvod, kvůli kterému přichází, aby nás naučil, co znamená milovat. Yes, he demonstrates what it means to engage in pure loving exchanges. On ukazuje, jaké to je mít čisté, láskyplné, milostné vztahy. Because the soul has this basic need for love. Protože to je základní potřeba duše, milovat. To give love and to receive love. Dávat lásku a taky přijímat lásku. I think if we are honest and looking in our hearts, we are all looking for this perfect and sublime loving relationship. Když se poctivě podíváme do svého srdce, tak vidíme, že hledáme takové vznešené a dokonalé láskyplné vztahy. And that is of course because we have this eternal loving relationship with Krishna. To je proto, že máme svůj věčný láskyplný vztah s Krišnou. And at the moment this is a little forgotten. V současné době je trochu zapomenutý. And we from our side, we are a little disconnected from Krishna. Z naší strany jsme od Krišny trochu odpojení. So, but that's by the way why we feel lonely in this material world. Proto se potom cítíme osamocení v tomhle hmotném světě. So that feeling of loneliness actually comes because we are disconnected from Krishna. Ten pocit samoty přichází z toho, že jsme odpojeni od Krišny. And of course we look for this perfect love, but we look in the wrong direction. Takže hledáme dokonalou lásku, ale vydáváme se špatným směrem. So that's why we end up in lustful exchanges. Proto končíme u chtivé touhy po nějakých vztazích. Yes. So Krishna appears in this material world to practically demonstrate to us what it means to purely love somebody. Takže Krišna přichází do tohoto světa, aby nám prakticky ukázal, jaké to je někoho čistě milovat. Yes. And of course we know Vrindavan is the place of the topmost loving exchanges. Víme, že Vrindavan je místo, kde probíhají tyhle výměny lásky na nejvyšší úrovni. Already Mathura, Dwarka, there's more awe and reverence there. Už v Matuře a Dvárace už je víc bázně a úcty. Yes, but in Vrindavan, no awe and reverence. Ale ve Vrindavanu není žádná bázeň a úcta. Yes. Actually, when Lord Brahma stole Krishna's calves and cowherd boys, Když pán Brahma ukradl Krišnova telátka a prasáčky, and then when finally he gave them back, potom je nakonec vrátil, he went to Krishna in a solitary place and asked for forgiveness. tak v ústraní šel požádat Krišnovo odpuštění. And he offered all kinds of prayers and, eloquent words. Pronášel různé modlitby velice vznešenými slovy. But Krishna was saying, it's enough.
I want to go and play with my cowherd boys. A Krišna řekl, no to už by stačilo, já si radši chci hrát se svými kamarády pasáčky. He actually was not interested in all this, pomp and worship. Neměl žádný zájem o tuhle pompu a uctívání. Yes. Actually, there is a sweet statement in the 10th canto in the purport. V významu k jednomu verši v 10. zpěvu je taková sladká věta. It says there, Srila Sanatana Goswami comments that because in Vrindavan Krishna goes barefoot, Srila Sanatana Goswami komentuje, že jelikož po Vrindavanu chodí Krišna na boso and can thus directly mark the earth with the symbols of his lotus feet, a proto přímo ponechává v zemi otisky se symboly svých lotosových nohou, that transcendental land is even more glorious than Vaikuntha. tak proto je tato transcendentální země ještě slavnější než Vaikuntha, Where Vishnu wears slippers. kde Višnu chodí v sandálech. Very sweet, isn't it? Není to sladké? We can say this is the difference between Vaikuntha and Vrindavan. Můžeme říct, tohle je rozdíl mezi Vaikuntou a Vrindávanem. Or Lord Vishnu and Krishna. Nebo mezi pánem Višnuem a Krišnou. Krishna walks around barefoot in Vrindavan. Krišna chodí po Vrindávanu na boso. And his beautiful lotus feet mark the earth with all the auspicious symbols. A jeho lotosové nohy označují tam zemi se všemi jeho příznivými symboly. But Vaikuntha, the Lord wears slippers. Do Vaikuntě chodí pán v sandálech, putech. Therefore no auspicious marks of his lotus feet. Tam nenechává žádné příznivé otisky svých lotosových nohou. Yes. And of course in Nectar of Devotion we also hear about Krishna's unique qualities. Samozřejmě v nektaru oddanosti se dozvídáme o jedinečných vlastnostech Krišny, which already were briefly mentioned in the previous lecture. kterých už se stručně zmínil Maharishi Prabhu při přednášce. Yes, so I'll just read a little paragraph of Nectar of Devotion. Já přečtu jeden odstaviček z nektaru oddanosti. So it says there, besides these 60 transcendental qualities, Krishna has 4 more, which are not manifest even in the Narayan form of Godhead. Vedle 60 transcendentálních vlastností má Krišna ještě 4 další, které už se neprojevují v jiných podobách Boha. What to speak of the demigods or living entities? Natož u polobohů nebo obyčejných živých bytostí. These 4 qualities are as follows. A toto jsou ty 4 vlastnosti. First one is, he is the performer of wonderful varieties of pastimes. První je, že provádí úžasné rozmanité zábavy. Especially his childhood pastimes. Zvlášť zábavy z jeho dětství. So of course, other forms of the Lord also perform amazing pastimes. Samozřejmě jiné podoby Boha také provádějí různé úžasné zábavy. Lord Nrsimhadev, Lord Ramchandra, so many amazing pastimes are there. Jak pán Nrsimhadev, tak pán Ramachandra mají úžasné zábavy. But Krishna's pastimes, they are extraordinary. Ale Krišnovy zábavy jsou neobyčejné. And also so many. Také jich je tolik. And especially those as small child. Zvlášť ty, kdy se choval jako malé dítě. They're even more mind-blowing. Tak ty jsou úplně neuvěřitelné. Actually, this is why often Lord Ram is more popular in India than Krishna. Často taky pán Ráma je v Indii populárnější než Krišna. Because Lord Ram's pastimes, they're more human-like. Že zábavy pána Rámy jsou víc se podobají lidským. And people identify more with them. Lidi se s nimi můžou lépe stotožnit. But Krishna's pastimes, they're just for many too superhuman. Ale Krišnovy zábavy jsou pro mnoho lidí příliš nadlidské. Yes, that it is easily, in the Western world, it is easily taken as some Indian mythology.
Proto často na západním světě to lidé berou jako indickou mytologii. And maybe also in India, I'm not sure how much faith people really have, in Krishna. Možná dokonce i v Indii si nejsem jistá, kolik víry vlastně lidi mají v Krišnu. So then the second outstanding one is that he is surrounded by devotees endowed with wonderful love of Godhead. Tak druhou jeho výjimečnou vlastností je, že ho pořád obklopují oddaní s neobyčejnou láskou k Bohu. Yes, so and there we actually discover that Krishna acts with his associates very much according to Vaishnava etiquette. Tam také vidíme, jak Krišna se svými společníky jedná velice dobře podle vajšnavské etikety. Yes, that our Vaishnava culture is actually the culture of Vrindavan. Naše vajšnavská kultura je vlastně kulturou Goloky Vrindavan. Yes, we will go back to that a little later. K tomu se ještě vrátím později. But I think it's very important to understand that this is why we have to imbibe this Vaishnava culture very deeply. Proto myslím, že je důležité, proč bychom si měli velice hluboce osvojit tuhle vajšnavskou kulturu. Because it prepares us to hopefully enter one day Goloka Vrindavan. To nás připravuje, abychom jednoho dne snad i mohli vstoupit na Goloku Vrindavan. Yes, otherwise if we remain rooted in materialistic culture, we may not be allowed to enter. Jinak pokud budeme hluboce zakořeněni do materialistické kultury, tak možná tam nebudeme moct vstoupit. Then the third one is that he can attract all living entities all over the universes by playing on his flute. A třetí neobyčejnou vlastností je, že přitahuje všechny živé bytosti ve všech vesmírech svou krásnou hrou na flétě. Yes, actually also today in the evening I do want to read more drops of nectar on Krishna and his flute and Krishna and the different animals. Dnes večer ještě budu tady představovat pár kapek dalších nektarů z zábav Krišny s jeho flétnou a s různými zvířaty. Yes, so and the fourth one is that he has a wonderful excellence of beauty. Jeho čtvrtá výjimečná vlastnost je, že je neobyčejně nádherný. Which cannot be rivaled anywhere in the creation. To je krása, která nemá nikde období v celém stvoření. Yes. So, we human beings, men as well as women, we all want to be beautiful, actually. Že my, lidské bytosti, muži i ženy, chceme být vlastně krásní. We want to be attractive. Chceme být přitažliví. And we make all kinds of arrangements in our own ways to somehow be attractive. Snažíme se různými způsoby zařizovat, abychom byli přitažliví. So in one sense we are actually trying to compete with Krishna here in the material world. That's our disease. Takže vlastně se snažíme soupeřit s Krišnou. To je naše nemoc tady v hmotném světě. Yes. So but Krishna's beauty is beyond imagination. Ale Krišnova krása se vymyká veškeré představivosti. Yes. Yeah, so let's go back to the first one a little bit. Tak se vrátíme trochu k té první That vlastnosti. he's performing the most wonderful varieties of pastimes. Provádí neobyčejné rozmanité zábavy. Yes. I mean, what comes to the mind first is, of course, the wonderful pastimes we celebrate during Kartik. Tak co člověka hned napadne, je úžasná zábava, kterou oslavujeme během Kartiku. Yes, that actually in Kartik time, for 1 month, we are remembering the Damodar for a whole month. Vlastně celý měsíc Kartik vzpomínáme na Dámodara lílu. That's how amazing this lila is. To je úžasná, je ta zábava. That it's worthwhile remembering for a whole month. Že stojí za to, aby na ní člověk vzpomínal celý měsíc. Yes. And in this Damodar lila, we can say the essence, or one of the main instructions is
two aspects which bring success. A podstatou sdělení nebo ponaučení z Dámodar Lily jsou dva základní pokyny, jak dosáhnout úspěchu. Our endeavor, our intense endeavor. Naše silné snažení a úsilí. Yes, I mean, Mother Yashoda, she could have given up binding Krishna already in the beginning. Yashoda to mohla hnedka na začátku vzdát své snažení svázat Krišnu. Because no matter how much rope she was knotting together, it was always 2 fingers short to bind Krishna. Ať svázala sebe víc provazů, vždycky chyběly 2 prsty délky, aby mohla Krišnu svázat. So she could have said, my son is some mystic yogi. This is impossible. Let's give up. Ona mohla říct, můj syn je nějaký mystický jogi, když to není možné, tak já to vzdám. That's probably what we would have done. Tak bychom my asi udělali. But Mother Yashoda, she got all the ropes together in the whole Vrindavan. Matka Yashoda poscháněla všechny provazy z celého Vrindavanu. That's why this is often called the rope festival. To se tomu tak někdy říká festival provazů. Yeah, because she got all the rope together, tying it up again and again, endeavoring. Sehnala všechny provazy, svázala je dohromady a snažila se znova dál a dál. But no matter how many meters and meters of rope she had, it was always too short to bind Krishna. Ale i když přidala se 2 víc metrů, tak vždycky to bylo krátké na to, aby Krišnu svázala. And the other gopis were watching the fun and laughing. No a ostatní gopí se na to dívali a měli z toho legraci a smáli se. But she didn't give up. Ale ona to nevzdala. Yeah? So she was always sweating. Už byla celá spocená. Yes. So I often remember this point that we have to endeavor like Mother Yashoda. Na tenhle bod často vzpomínám, že bychom se měli snažit jako matka Yashoda. Even though we can say it's a fine line between endeavoring and over-endeavoring. Můžeme taky říct, že je tenká hranice mezi snažením a přehnaným snažením. Yes, that's sometimes I'm asking myself, am I following in Mother Yashoda's footsteps here and endeavoring, even if it seems impossible? Tak se někdy sama sebe ptám, následuju tady matku Yashodu, kdy se snažím o něco, co se vypadá, že je nemožné. Or is Krishna trying to teach me not to over-endeavor? Nebo se mě Krišna tady chce snažit naučit, abych to nepřeháněla s tím snažením. And I guess that's why we need guidance from a more experienced senior devotee. Yeah. Proto taky myslím, že potřebujeme nějaké vedení zkušenějších oddaných. Who is not attached to our plan. He may be attached to his plan, but at least not to our plan. Od někoho, kdo není připoutaný k našemu plánu. Může být připoutaný ke svému plánu, ale aspoň k tomu našemu není. So, and that person will be able to tell us whether we should continue endeavoring or whether we are over-endeavoring. Tenhle člověk nám potom bude schopný říct, jestli bychom měli pokračovat s tím snažením, nebo už bychom to neměli přehánět. Yes, but ultimately our sincere endeavor is what attracts Krishna's merciful glance. Ale nakonec naše upřímná snaha je to, co přitahuje Krišnův milostivý pohled. So that is the second finger, the second principle which the 2 fingers stand for. Tak to je ten druhý princip, co ilustrují ty 2 prsty. That we need Krishna's mercy. Že potřebujeme Krišnovu milost. But our service mood is exactly what attracts Krishna's mercy. Ale právě naše služebnická nálada je, co tu Krišnovu milost přitahuje. So tomorrow we have Prabhupada's Vyasa-Buddha, even more important festival than Džanmáštamí. Zítra budeme mít Vyasa-Pudžu Šrily Prabhupády, což je ještě důležitější festival než Džanmáštamí. And Prabhupada was endeavoring so much. Prabhupada se velice snažil. My God, like Mother Yashoda. Protože jako matka Yashoda. Yeah, and then also Krishna lifting Govardhana Hill is one of the amazing childhood pastimes, which is also celebrated in that month of Kartik. Taky to, jak Krišna zvedl horu Govardhany, je úžasná dětská zábava, kterou provedl taky v měsíci Kartiku. Yes. And when Krishna was lifting Govardhana Hill,
he performed all these wonderful loving exchanges underneath the hill with his associates. Když Krišna zvedl horu Govardhan, tak pod tou horou probíhaly mezi ním a jeho společníky úžasné láskyplné výměny. It was not that they were all standing there like we stand with an umbrella. Oh, when is this rain finally stopping? To nebylo jako my, když stojíme pod deštníkem a řekneme si, kdy konečně už přestane pršet. But no, for them this was an amazing opportunity to have very special loving exchanges according to their relationship with Krishna. Pro ně to byla úžasná příležitost vyměňovat si s Krišnou lásku s ohledem na vztahy, které s ním měli. Actually, I think it is Vishwanath Chakravarti Thakur who says, actually Indra, he didn't commit an offense. He was inspired by the pastime Shakti to make it rain. You know? Že jsem četla snad v komentáři Vishwanatha Chakravartiho, že Indra vlastně to nebyl nějaký přestupek z jeho strany, ale on byl inspirovaný zábavovou energií pána. Just to give all the residents of Vrindavan this opportunity to have a very close and intimate arena there under the umbrella to have loving exchanges. Vydal příležitost všem těm obyvatelům Vrindávanu takhle vyměňovat si lásku s Krišnou pod tím deštníkem Govardhanu podle svých stan. And of course, Mother Yashoda, you know, she had this worries of a mother that this hill could be too heavy on his finger. Matka Jašoda samozřejmě měla ty obavy, jaké mývají maminky. Možná to je pro něj moc těžké takhle to držet na tom prstu. So she was praying to Giriraj to be light and soft. Tak se modlila ke Girirajovi, aby byl lehký a měkký. So that Krishna would not get tired and distressed. To Krišnu neunavilo, aby se necítil špatně. Yes, and she was also chastising Krishna. Just see what happens if we don't worship Indra. Taky kárala Krišnu, vidíš, co se děje potom, když nebudeme Indru uctívat. Yes, it's not good to disregard the demigods. This is what happens. It's all your fault. To není dobré takhle projevovat neúctu polobohům, to je všechno tvoje chyba, teď vidíš, co se stalo. And she was trying to persuade Krishna to eat something. Taky se snažila Krišnu přesvědčit, aby se najedl. That's mother's love. To je mateřská láska. Always wanting to feed the children. Pořád se snaží, pořád chce ty děti krmit. And Krishna appeared that his belly was caved in, so it looked like he was losing weight while he was standing under the hill. Teď Krišna vypadal jako, že má vpadlé břicho, jako kdyby ztrácel hmotnost pod tou. Yes, his belt was becoming loose. Najednou jsem povoloval opasek, už mluvil. Yeah, so this put Mother Yashoda in anxiety. Tak to způsobovalo úzkost matce Jašodě. Yes, but all Krishna wanted to accept was some spices to refresh his mouth. Krišna nechtěl přijmout nic jiného než nějaké koření, aby si osvěžil ústa. So in some of the cowherd men, they were suggesting Krishna better not to play the flute. A někteří pastevci doporučovali, radši bys Krišna neměl hrát na flétnu. Otherwise, Giriraj will be in ecstasy and will jump off your finger. Nebo Giriraj pocítí takovou extázi, že se skočí z toho prstu. Yes, and let not Radharani somehow distract him. A hlavně, ať ho Radharani nějak nerozptýlí. And of course, they were afraid that Krishna is too weak to hold up the hill. Samozřejmě se báli, že Krišna je na to moc slabý, aby tu horu udržel. So they came with their sticks to help him. Takže přišli se svýma hůlkama mu pomoct. Right? On some paintings you see all the gopas standing helping with the sticks. Na některých obrazech to vidíte, jak gopové pomáhají držet kopec svýma hůlkama. Yeah, so and of course the gopis, they were exchanging all loving secret glances with Krishna. A gopi samozřejmě potají vrhali své milostné pohledy na Krišnu. And with their eyes they were drinking Krishna's beauty into their hearts. A očima pili Krišnovu krásu do svých srdcí. And within their minds they were tightly embracing Krishna. A v myslích s Krišnu pevně objímali.
So all these wonderful loving exchanges were taking place under the Govardhan Hill. Takže všechny tyhle ty úžasné výměny lásky se odehrávaly pod kopcem Govardhan. And also afterwards, when Lord Indra stopped the rain, there was more loving exchanges going on. A potom, když Indra zastavil ty deště, tak probíhalo ještě víc výměn lásky. So the superiors, the elderly gopas and gopis, they were offering benedictions and glorifying him. Well done, my boy. Takže ti starší, úctyhodní gopové a gopi dávali Krišnovi požehnání a blahopřáli mu, jako, že dobře si to udělal, chlapče. Yes, and they were rubbing his head, smelling his head. Hladili ho po hlavě, čichali mu v hlavě. And massaging his finger. Are you tired? Masírovali mu ten prstík, nejsi unavený. Yes. So in the equals, they were laughing and joking with Krishna. A ti, kdo s ním byli na stejné úrovni, tak se smáli a žertovali s ním. Yes, clapping his back. Wow, fantastic, well done. Plácali ho po zádech a dobře si to udělal, výborně. And the juniors, they were massaging his feet, bowing down to him. Ti, kdo byli mladší, tak mu masírovali nohy a klaněli se. Glorifying him. A oslavovali ho. So it's all according to Vaishnava etiquette. To je všechno podle vajšnavské etikety. Yes, even though you know Že takhle se chovají na Goloce Vrindavnu. And the demigods, of course, they were jubilant, glorifying him, showering flowers down. Polobozi projevovali radost a oslavovali ho a schazovali květy. And it is described the gopis on the way home. They were singing Krishna's glories. Pak je popsáno, jak gopi cestou domů opěvovali Krišnovu slávu. Now finally they had a good reason to do that in public. Teď už měli konečně dobrý důvod dělat to veřejně. Because usually they were very chaste and shy girls. They would not glorify Krishna in public. Obvykle byly cudné a stydlivé dívky, které nechtěly Krišnu oslavovat na veřejnosti. But now they had a good reason. A teď už k tomu měli dobrý důvod. So they could openly sing Krishna's glories. Takže mohli otevřeně zpívat o Krišnově slávě. Yes. So all these wonderful loving exchanges were going on. Takže všechny tyhle ty úžasné výměny lásky se odehrávaly. So in this way, Krishna is teaching us what are the loving affairs amongst all kinds of personalities of different levels. Takhle nás Krišna učí, jak probíhá láska mezi různými osobami na různých úrovních. Yes. So and let us turn to Krishna's flute a little bit. Tak teď trošku věnujeme pozornost Krišnově flétně. Yes, there are very nice descriptions. What Krishna's flute playing does. Se najdou krásné popisy, co dělá s ostatními ta Krišnova hra na flétně. This is from Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila. Ale z Madhya Lily Chaitanya Charitamrity. The vibration of Krishna's flute is just like a bird Ty tóny Krišnovy flétny zní jako pták, that creates a nest within the ears of the gopis který staví hnízdo v uších gopí. and always remains prominent there, Tam pořád zůstává ve výrazném postavení. not allowing any other sound to enter their ears. A nenechává žádný jiný zvuk, aby vstoupil do jejich uší. Indeed, the gopis cannot hear anything else, Gopi vlastně ani neslyší nic jiného. nor are they able to concentrate on anything else, Ani se nedovedou na nic jiného soustředit. not even to give a suitable reply. Ani nedovedou pořádně odpovědět. Such are the effects of the vibration of Lord Krishna's flute. To jsou účinky těch tónů Krišnovy flétny. And there is another nice thing in 10th canto of the Bhagavatam. Další pěkný popis v 10. zpěvu Bhagavatam. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur poetically describes the situation as follows. Vishwanath Chakravarti Thakur celou situaci tak to popisuje velice poeticky.
Krishna instigated a terrible act of thievery in Vrindavan. Krišna spáchal ohavný čin zlodějiny ve Vrindavanu. When he played on his flute, Když hrál na svou flétnu, the song of his flute entered through the ears of the gopis tóny jeho flétny vstupovaly do uší gopí, into the inner treasure chamber of their hearts. do nejniternějších komnat jejich srdcí. That wonderful music stole all their most valuable possessions. A ta úžasná hudba ukradla všechno jejich cenné vlastnictví. Their sobriety and shyness. Jejich rozvahu a stydlivost. Their fear and discrimination. Jejich strach a rozlišování. Along with their very minds. Dokonce i celé jejich mysli. And in a split second, this music delivered all these goods to Krishna. Ve zlomku sekundy tato hudba všechna toto zboží přenesla Krišně. Now each gopi went to beg the Lord to return her personal property. A každá gopi pak šla pána prosit, aby jim vrátili jejich vlastnictví. Each beautiful young girl was thinking, I have to capture that great thief. A každá ta mladá dívka si říkala, musím toho velkého zloděje chytit. And thus they went forward, each unknown to the others. A tak tam šli, aniž by jedna o druhé věděli. So it's a very nice poetic analogy. To je pěkné poetické přirovnání. How Krishna's flute playing acts like thievery, stealing all the most wonderful, important qualities of the gopis. Krišnova hra na flétnu je něco jako zlodějina, kdy krade gopím všechny jejich cenné vlastnictví a vlastnosti. Yes, their chastity, their shyness, Jejich cudnost a stydlivost. their fear, Jejich strach, fear of being ostracized from human society, from society by going at night and meeting a lover in the forest. strach z toho, jak budou vyvržené ze společnosti, když budou se v noci setkat do lesa s milencem. Yes. I mean, see, in those days, a girl would be finished. It would be social suicide if she would leave her husband at night and meet a lover. V té době by to pro dívku bylo konec, by to byla sebevražda, odejít od manžela v noci se setkat s milencem. Yes, of course today this is pretty normal. Dnes se to dělá docela běžně. Some people may be thinking, oh yeah, before I met the devotees, I also did this. Někdo si může říkat, no než jsem se potkal se daným tohle, to jsem taky dělal. Yes, but now in those days, this was social suicide. V té době to byla společenská sebevražda. Your reputation would be finished for this lifetime. To už to byl konec vaší reputace pro ten život. So actually the gopis, Radharani, they sacrificed everything to serve and love Krishna. Včetně Radharány obětovali všechno, aby sloužili Krišnovi. Our reputation is a thing which we are most attached to, what people think of us. Naše pověst, reputace, to je něco, k čemu jsme velice připoutaní. Co si o nás lidé myslí? Yes, we are not willing to so easily sacrifice that. To nechceme jen tak snadno obětovat. I mean, sometimes we are even, too afraid to wear devotional clothes in public. Or what will people think of me? Někdy se bojíme chodit na veřejnost v tomhle oblečení jako vajšnavském, co si o mě lidi pomyslí. What will the neighbors think if they realize I'm a Hare Krishna? Co si budou sousedí myslet, když pochopí, že jsme Hare Krishna. So that's how we are attached to our reputation. Jsme připoutaní ke své pověsti. But the gopis, that fear of losing completely your reputation, Krishna's flute stole that. Od gopí tenhle strach se ztráty pověsti Krišnova flétna ukradla. Yes.
Tonight we will read a few more things about Krishna's flute. Večer budeme číst ještě něco dalšího o Krišnově flétně. Yes, let me just see. I have a few more things. Yeah. In regards to Krishna's unparalleled beauty, Co se týče Krišnovy nesrovnatelné krásy, which we will also get back to tonight. k tomu se taky večer vrátíme. Krishna's beauty was so amazing that when Krishna saw himself in a reflection, even he got attracted to himself. Krišnova krása byla tak úžasná, že když viděl sám sebe někde v odrazu, takže i on byl přitahovaný. This is also in Madhya Lila. To je taky Madhya Lila, Chaitanya Charitamrita. It says there, upon seeing his own reflection in a bejeweled pillar of his Dwarka palace, Když Krišna viděl svůj odraz v sloupu v paláce ve Dvárace pokrytém drahokami. so that's in Dwarka now, not in Vrindavan. To už není Vrindavan, ale Dváraka. Krishna desired to embrace it, Tak Krišna zatoužil to obejmout ten saying, alas, I have never seen such a person before. Říká, takovouhle osobu jsem ještě nikdy neviděl. Who is he? Kdo to je? Just by seeing him, I have become eager to embrace him. Když ho vidím, tak ho hned chci obejmout. Exactly like Srimati Radharani. Stejně jako Srimati Radharani. And I guess to fully taste that, that's why he appeared as Mahaprabhu. Myslím právě, aby tohleto plně vychutnal, tak přišel jako Mahaprabhu. Yes. So one other thing I want to quickly touch upon is that in this fallen age of Kali Yuga, just before it started, Krishna performs his most confidential pastimes of the Rasa Lila. Čeho se chci ještě jen takhle dotknout, je, že před začátkem tohoto degradovaného věku Kali provádí Krišna své nejdůvěrnější zábavy při Rasa Lila. It seems a little bit of a contradiction. Tak to zní trochu jako protiklad. Because Prabhupada actually was warning us very strongly that we should not jump, to these most confidential pastimes. Prabhupada nás silně varoval, abychom se nesnažili přeskočit tady k těm důvěrným zábavám. And when we look at lectures that Prabhupada gave on Džanmáštamí or Radhastami, Prabhupada did not dive into these confidential topics. Když slyšíme přednášky, které Prabhupada na Džanmáštamí, Radhastami, tak on se moc nezaobíral těmi důvěrnými tématy. But at the same time, the main deities Prabhupada established were actually Radha Krishna. A zároveň hlavní božstva, která Prabhupada zavedl, byla Radha a Krishna. Even though he was saying, in our conditioned stage, we are actually not worshipping Radha Krishna, we are actually worshipping them as Lakshmi and Narayan. Když říkal, že v našem podmíněném stavu vlastně neuctíváme Rádhu a Krišnu, ale uctíváme je jako Lakshmi a Narayana. But nevertheless, he did not install Lakshmi and Narayan deities, but Radha Krishna. It seems all pretty puzzling. Ale zároveň neinstaloval božstva Lakshmi Narayana, ale přímo Rádha Krišnu, tak to je takové matoucí. Yes. So there is a nice purport in the 10th canto which answers this perplexity. V 10. zpěvu je jeden význam, který pěkně řeší tuhletu složitost. Yes. It is not by Prabhupada anymore, it's 10th canto, 33rd chapter. To už je 33. kapitola 10. zpěvu, takže to už nepsal Prabhupada. So it says there, qualitatively, the Lord's spiritual loving pastimes are the diametric opposite of material lusty affairs. Kvalitou jsou osobní vlastně zábavy Krišny přímým opakem toho, co se děje tady v hmotném světě za láskyplné vidět. So much so that simply by hearing about the Lord's pastimes,
a devotee conquers sex desire. A je to tak mocné, že když naslouchá oddaný o Krišnových zábavách, tak tím překonává i sexuální touhu. By reading pornographic literature or hearing about material romance. Okay. Takže když člověk čte nějakou pornografickou literaturu nebo je jenom milostné romantické příběhy, we certainly do not conquer sex desire, tak tím nepřekoná sexuální touhu. but rather increase our lust. Ale spíš ten chtíč posílí. But hearing or reading about the Lord's conjugal affairs, A když čteme nebo nasloucháme o milostných zábavách Pána, has exactly the opposite effect, tak to má opačný účinek. because they are of the opposite nature, Protože mají opačnou povahu. being purely spiritual. To jsou čistě duchovní. Therefore, it is by the causeless mercy of Lord Krishna that he exhibits his Rasa Leela within this world. Takže to je bezpříčinná milost Pána Krišny, že projevuje Rasa Leelu v tomto světě. If we become attached to this narration, Když se připoutáme k tomuto vyprávění, we will experience the bliss of spiritual love, tak budeme zažívat blaženost duchovní lásky. and thus reject the perverted reflection of that love, Proto odmítneme ten převrácený odraz této lásky, which is called lust. kterému se říká chtíč. So very nice and deep description. To je pěkné, hluboké vysvětlení. Why Krishna performs his Rasa Leela? Proč Krišna předvádí svůj Rasa Leelu? Even though Kali Yuga is the most degraded, lusty, age. Když Kali Yuga je ten nejpokleslejší věk plný chtíček. So it's his special mercy Takže to je speciální milost. to give us a chance to understand what is true love, Abychom dostali příležitost pochopit, co je pravá láska. so that we give up this attraction to lust. Aby nás přestal přitahovat chtíč. Yes. So that is the amazing mercy that Krishna is giving us. Že to je úžasná milost, kterou nám Krišna dává. And that's why Prabhupada established Radha Krishna deities in so many countries. Proto Prabhupáda uváděl božstvo Rádha Krišny do mnoha zemí. Yes, I recently did a 2-month tour around the US. Já jsem nedávno 2 měsíce cestovala po Spojených státech. So many Radha Krishna deities everywhere. Všude je tolik božstev Rádhy Krišny. Yes, and many of them Prabhupada installed. Mnoha z nich instaloval sám Prabhupád. Yes. He actually installed more Radha Krishna than Gaudiya or Jagannath. On instaloval víc božstev Rádha Krišna než Jagannatha. Yes. So, and I guess this is exactly why he installed Radha Krishna, even though devotees were not qualified. Yeah. Tak proto on instaloval božstva Rádhy Krišny, když oddaní nebyli ještě kvalifikovaní. Yes. Just to give us a chance to worship that divine couple By nám dal příležitost uctívat tento božský pár. and remember their pastimes and discuss them. Vzpomínat na jejich zábavy a rozmluvat o nich. And thus gradually this will help us to lose this attraction to lusty affairs. To nám postupně pomůže, aby nás přestali přitahovat zábavy plné chtíče. So of course all that has been made available by Mahaprabhu appearing. A to všechno přístupnil Mahaprabhu. Yes, that Mahaprabhu came in the mood of Radharani. Mahaprabhu přišel v náladě Radharani. And he gives us this process of chanting the holy name to one day really reach Goloka. Dal nám ten proces zpívání svatých jmen, abychom jednoho dne dospěli na Goloku Vrindavan. Yes. So, I mean, maybe sometimes we may wonder, so what is my eternal relationship with the Lord? Někdy můžeme přemýšlet, jaký je můj věčný vztah s Pánem. Are we sometimes wondering about this?
Přemýšlíte o tom někdy? Yes? Yes, I mean, we should, actually. Vlastně bychom měli. Yes, it should be of some interest. To by nás mělo zajímat. Yes, we don't want to just mechanically, go through the motions externally of Krishna consciousness. My nechceme jenom mechanicky dělat ty věci, které se dělají ve vědomí Krišny. But we should aspire really seriously to actually enter Goloka Vrindavan one day. Ale měli bychom mít opravdu silný zájem takhle se jednoho dne dostat na Goloku Vrindavan. Enjoying Krishna's amazing loving pastimes there. Zapojit se tam do úžasných Krišnových zábav plných lásky. That's the goal of everything we're doing here. To je cíl toho všeho, co tady děláme. But of course there is a process to get there. Ale na to, abychom se tam dostali, existuje celý proces. We can't artificially jump. Nemůžeme jenom uměle přeskočit. Yes. Actually, it will be all revealed in due course. Všechno se nám to časem na pravou dobu vyjeví. Yeah, so basically, that's what the process of sadhana, Vaidhi sadhana bhakti is giving us. Tak to je v základu, co nám dává proces sadhana bhakti. Yes, this whole process of Vaidhi sadhana bhakti is meant to purify our hearts. Proces sadhana bhakti je tady proto, abychom očistili své srdce. And then when we chant, we actually should long. We should fill our chanting with longing for this relationship with the Lord. Když zpíváme, tak bychom to dělat s dychtivou touhou právě po našem vztahu. Yes, that's when this journey back to Goloka Vrindavan starts in a more serious way, that we long for this relationship. Tam už vážně začíná naše cesta na Goloku Dham, že dychtíme po svém vztahu s Krišnou. Yes, and not only that, we are meant to become an expert beggar at the lotus feet of sadhu. Nejen to, ale měli bychom se taky naučit žebrat u lotosových nohou sádhua. Yes, who actually has this seva bhav, this mood of service in chanting. Který má tu seva bhavu, náladu služby ve zpívání. Yes, because interestingly, any attachment, the sitting place of any attachment is the heart. Takže veškerá připoutanost sídlí v srdci. Yes. So attachment we don't get from the objects. Připoutanost nezískáme z nějakého vnějšího objektu. But we have to approach a person who carries that attachment in his heart. Musíme vyhledat někoho, kdo tuto připoutanost má ve svém srdci. So attachment to Krishna, attachment to the holy name, we have to capture that from a person who carries it in his heart. Připoutanost ke Krišnovi, ke svatému jménu, můžeme získat od toho, kdo ji má ve svém srdci. So when we chant the holy name, we are meant to beg at the lotus feet of Guru and Sadhu, who carries that attachment to Krishna and the holy name in his heart. Takže když zpíváme svaté jméno, tak bychom měli prosit Guru a Sadhu, který má připoutanost ke Krišnovi ve svém srdci. And that's why it says, Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sadhu Shasukroy, Lava Macha. One moment of association is enough, actually. To je řečeno, nestačí jenom chvilková společnost. Yes, one moment is enough to capture what Sadhu carries in his heart. Chvilka stačí na to, abychom pochytili, co má Sadhu ve svém srdci. Yeah. So and then we follow in the footsteps of the Sadhu, trying to imbibe his mood, how he serves, how he chants. Potom kráčíme ve stopách takového Sadhu a chceme si osvojit ten způsob, jak to dělá, jak slouží, jak zpívá. And especially chanting in the mood of longing to serve, that establishes us in dasya. A toto zpívání s dychtěním po službě nás uvádí do pozice dásya. So and that all still happens in Vaidhi sadhana bhakti. Tohle už se děje na úrovni Vaidhi sadhana bhakti. But then, as our desire becomes more
condensed, this longing for the relationship with Krishna. Čím je naše touha kondenzovanější, zahuštěnější naše chtění po vztahu s Krišnou. Then, if we are fortunate, we can follow Raganuga sadhana bhakti. Máme jsme tak štěstí, tak můžeme pokračovat cestou Raganuga sadhana. Yes, where this longing to serve and longing to have a relationship with Krishna is getting more and more condensed, like when we boil the milk and make burfi. Ale touha sloužit Krišnovi a mít s ním láskyplný vztah je čím dál zahuštěnější, jako když svařujeme mléko na burfi. Yes, we actually develop a greed, an intense greed to serve Krishna in a particular relationship. Vyvineme silné chtění sloužit Krišnovi v určitém vztahu. Yes, it is revealed from within the heart. To se vyjeví z našeho srdce. Yes, but first we have to establish ourselves in dasya. A nejdřív se musíme upevnit v postavení dásya. And if we chant the holy name longing to serve, Když zpíváme svaté jméno s touhou sloužit, very clear that sooner or later we will get the point, I am servant. tak potom jasně dřív nebo později nám to dojde, že vlastně jsme služebníci. Right? If we spend every day 2 hours chanting our japa, longing to serve, please Krishna, let me allow to serve you and your devotees. Když každý den zpíváme 2 hodiny japu s tímhle přáním tou Krišnou, prosím, dovol mi sloužit tobě a oddaným. So then sooner or later we get the point, yes, I'm servant, nothing else. Tak jednou nám to dojde, dřív nebo později, já nejsem nic jiného než služebník. So this chanting the holy name, longing to serve, that actually scrubs the heart and frees us from all these other designations. Tohle zpívání a touha po lásce nám čistí srdce a zbavuje všech našich označení. Yes. And then we become more and more established in dasya. Více a více se upevňujeme v tom postavení dásya. Yes. And then Krishna can reveal maybe that there is some more than dasya. Potom Krišna může vyjevit ještě něco víc než dásya. Because dasya builds the foundation to all other rasas. Dásya to je základ všech ostatních vztahů a ras. Yes. Like sakya, friendship is dasya plus sakya. Sakya, přátelství, to je dásya plus sakya. Yes. So any friend is also servant. So dasya is included. Každý přítel je i služebník, takže dásya je v tom zahrnut. Yes. Then vatsalya, the parental love, is dasya, servant, plus sakya, friendship, plus parental vatsalya. Vatsalya, rodičovská láska, to je dásya, služebnictví, i sakya, přátelství a ještě k tomu rodiče. Yes. And then madhurya is all the other 3 included. Yeah. Madhurya rasa zahrnuje všechny ty 3 předchozí. Yes. The mood of servitorship, the mood of friendship, parental affection is also there, plus the conjugal one. Náladu služebnictví, náladu přátelství, i ten rodičovský vztah plus navíc milostný. Yes. So, very clear, dasya sets the foundation to all of them. Takže je jasné, že dásya je základem všech těchto vztahů. Yes. And once we are more and more established in dasya, then Krishna will reveal, what is our eternal relationship. Jakmile se víc a víc upevníme v tom stavu dásya, tak nám Krišna vyjeví další podrobnosti našeho Yeah, vztahu. so all we have to worry about is actually chanting the holy name, longing for the relationship. Takže jediné, na co musíme pát a co se snažit, je zpívat svaté jméno s touhou po vztahu s Krišnou And longing to serve. a s touhou sloužit. Yes. And that prepares our heart to one day enter Goloka Vrindavan. To bude připravovat naše srdce na to, abychom jednoho dne vstoupili na Goloku Vrindavan. Yes. Once we are in Raganuga sadhana bhakti, and we are already firmly established in dasya, Jakmile se upevníme
pevně v stavu dásy, ale jsme na úrovni ráganuga bhakti. So and then Krishna reveals maybe what relationship we may have here in the spiritual world with the Lord. Potom nám může Krišna vyjevit, jaký vztah máme s Pánem v duchovním světě. So and then within the heart we follow one of those residents in Vrindavan who is in that mood. Potom v srdci následujeme jednoho z těch společníků Krišny na Goloce Vrindavanu, který má tuto náladu. Yes, but that is internal mood. That's an internal meditation. Ale to je interná meditace. Yes, externally a devotee always acts according to Vaidhi sadhana bhakti. Navenek se oddaný pořád chová podle pravidel Vaidhi sadhana bhakti. Yes, but then as we practice more and more, it becomes more and more clear what will be our activities in the spiritual world one day. Čím víc praktikujeme, tím je jasnější, jaké budou naše činnosti v duchovním světě. And it's an internal meditation that we follow in that mood of that personality. To je vnitřní meditace, že následujeme náladu určité osobnosti. Yeah, so this is just a very simple and brief outline. Tak to je jenom jednoduše stručně řečeno. But I think it's good to hear and strive for this to get there one day. Myslím, že je dobré o tomhle naslouchat a usilovat o to, abychom se jednoho dne tady na tom But rovni. we also have to be willing to pay the price. Ale musíme taky být ochotní zaplatit tu cenu. Yes, sacrificing ourselves in service. Obětovat sebe ve službě. Cultivating a deep longing for a personal relationship with the Lord. Kultivovat to hluboké dychtění po osobním vztahu s Pánem. Yes, and our Vaishnava festivals, as we mentioned this yesterday morning, they actually give us a glimpse into the spiritual world. Naše vajšnavské festivaly, jak jsme zmínili včera ráno, nám dávají nahlédnout do duchovního světa. Because all the activities we are performing here, Všechny činnosti, které tady děláme, yes, that we cooking all kinds of delicacies for the Lord, vaříme pro Pána tolik různých lahůdek, that we make all kinds of flower arrangements for the Lord's pleasure, připravíme květinovou výzdobu pro Pánovo potěšení, that we bathing Him, dressing Him, koupeme ho a oblékáme. that we chant His glories, that we hear about His amazing pastimes. Objevujeme jeho slávu, nasloucháme jeho úžasných zábavách. All these things are happening there, non-stop. Tohle všechno se tam děje pořád. Yes. Actually, yesterday I was reading this nice little statement from Prabhupada, and I simply want to share it one more time for those who didn't hear. Už včera jsem četla pěkné prohlášení Šrily Prabhupády a pro ty, kdo jste neslyšeli, tak se o to podělím ještě jednou. This is in a letter from 1972. Je to v dopise z roku 1972. Prabhupada gives the following instruction. Prabhupada dává následující pokyn. Best way to maintain enthusiasm is by regularly chanting with the devotees together in the temple. Nejlepší způsob, jak si udržet nadšení, je pravidelně zpívat s oddanými v chrámu. And by having festivals. Pořádání festivalu. So you should immediately have one festival. Okamžitě byste měli udělat nějaký festival. And then everyone will be visibly engaged. Všichni budou mít spoustu práce. There are so many festivals that I can give you one for every day. Festival je tolik, že vám můžu dát jeden na každý den. Isn't that nice? So many festivals are there. So Prabhupada can give us a festival for every day of the calendar. Tolik festivalů, že by nám Prabhupada mohl dát na každý den celoročního kalendáře. Yes. And that's exactly what's taking place in the spiritual world. A přesně to se děje v duchovním světě. Every day is a festival. Tam je každý den festival. Yes, and everybody is busily absorbed in making the most pleasing arrangements for the Lord. Každý má spoustu práce, aby udělal pro Pána co nejpříjemnější aranžmán.
So the more we dive into this mood already here and now, the more we can actually get a glimpse into the spiritual world. Čím víc se do téhle nálady pohroužíme už tady a teď, tak tím víc můžeme nahlížet na duchovní svět. Yes, so let's get out of our comfort zone. Vystupme ze své komfortní zóny. Yes, let's use this day to offer some nice service to the Lord for His pleasure. Využijeme dnešní den, abychom nabídli Pánovi nějakou službu pro jeho potěšení. Yes, let's practice to be enjoyed by Krishna. A cvičme se v tom, jak si Krišna může nás užívat. Yes, we are not meant to enjoy. Nejsme určení tomu, abychom si užívali. We are meant to be enjoyed. Ale měli bychom skýtat požitek. Yes, yes. We have to make that shift. Yeah. Musíme udělat ten posun. Yeah, and festivals are the best opportunity to cultivate this mood of being enjoyed. Festivaly jsou výborná příležitost pro rozvíjení téhle nálady od toho postoje, kdy jsme zdrojem požitku. Yes, if we just come and say, okay, what's the program? Or I think I go home, I come back at 5 or 6 maybe, then it gets again a bit more interesting. Když jenom si řekneme, tak co je dneska na programu, aha, tak já přijdu až v těch 5, to už vypadá trochu víc zajímavě. So if we have that mood, then Džanmáštamí will be so tiring and a bit boring. Fasting. Když bude taková nálada, tak nám to bude připadat unavené celé Džanmáštamí a nudné a zase si musíme postit. Fasting till midnight, forget it. Až do půlnoci se postit, tak na to zapomeňme. Yeah. So that's what we think if we don't dive into service. Takhle přemýšlíme, když se nepohroužíme do služby. But one main reason why we are fasting is so we save time. Ale jeden z hlavních důvodů, proč se postíme, je, abychom vyšetřili čas. So we can serve the Lord and make all kinds of amazing arrangements. Abychom mohli sloužit Pánu a připravovat pro něj různé aranžmáty. Yes, because eating takes a lot of time of our day actually. Jedení nám zabere tolik času každý den. We have to go shopping, we have to cook it, we have to eat it, we have to clean up. So much time goes by just by eating 2 or 3 times a day. Musíme nakupovat a vařit a jíst a potom se to ještě uklízet, takže tolik času nám to zabere, abychom 3krát denně se najedli. Džanmáštamí, Krishna is feasting non-stop. Džanmáštamí Krišna hleduje bez přestání. And we are fasting. A my se postíme. Yeah. So everybody should make some little offering to the Lord of some kind. Do some service. Každý by měl něco Pánovi nabídnout, nějakou službu. If you plan to go home after this, please cook something for the Lord and bring it. Takže pokud teď půjdete domů, tak prosím vás něco uvařte pro Pána a přineste. I don't know what your standard is here, if only Brahmins are cooking. Nevím, jaký tady máte standard, jestli jenom Brahmanové mají vařit. I know many other temples in the world, they even make a special concession on Džanmáštamí. Já znám mnoho chrámů ve světě, kde je i taková výsada na Džanmáštamí. That even first initiates can cook. Že i ten, kdo má jenom první zasvěcení, tak může vařit pro božství. I'm not the one who is introducing some new rules here. I don't know. Ale tak já tady nechci zavádět nějaká nová pravidla. But yeah, anybody who is Brahmin initiated, make something for Krishna, what he likes. Kdokoliv máte brahmanské zasvěcení, připravte pro Krišnu něco, co má rád. Yes, some samosas, kachoris. Také samosy, kačory. Yes, some sweet. Takovou sladkost. Yes, and bring it. Cook it only for him, not for your family for tonight or whatever. Just for Krishna. Uvařte jenom pro Krišnu, ne pro svou rodinu. Yes, or make some garlands or do something. Udělejte nějaké girlandy, něco. I've got already a plan what I'm going to do after this lecture. Já už mám svůj plán, co po téhle přednášce budu dělat. Yes, I will do service all day. I will not go home now. Teď nepůjdu domů, já chci dělat službu celý den. Otherwise, for me, it would be very sad, Džanmáštamí, if I just go home and sleep now or something.
By to pro mě bylo smutné, Džanmáštamí, kdybych ty šla domů se jenom vyspat. So the way to taste the nectar is to dive into service. Takže způsob, jak vychutnat nektar, je pohroužit se do služby. Cutting up in the kitchen. Kitchen is nice atmosphere. Kuchyni krájet zeleninu, tam je pěkná atmosféra. Cook the feast for tonight. Kde se vaří hostina na večer. To clean, to cut up, to do whatever is necessary, wash the pots. Čišťovat, mít nádobí nebo něco krájet. Use this day to get out of our comfort zone and do some service. Použijeme dnešní den, abychom vystoupili ze své zóny pohodlí a dělali nějakou službu. Okay, 11:45, my time is up. Takže už můj čas se naplnil, 11:45. But I think 8:30 tonight I will continue sharing a few other things. Myslím, ještě v 8 večer si tady s vámi něco podělím. So does maybe anybody have a quick question? Má někdo nějakou rychlou otázku? Yes, baby. Very quick question. I wrote with one verse from the 10th canto. I have some interaction to purport if you can tell me the number of the verse. Which verse was that? By hearing this the flute? of pastime that we get rid of the lust. Oh, yeah. Okay, let me see. Okay. Z jakého to bylo verše významu, že nasloucháním o milostných zábavách se zbavíme chtíče. It's 10th canto, 33rd chapter, verse 39. 33. kapitola, sloka 39. It's in the purport. Je to tam ve významu. I have one question. Ještě otázka? Maybe it's not so short. To už není tak krátká. Máme dost času, když tak na otázky. She says we have enough time for questions. Okay. You mentioned this Radha Nuga Sadhana. Mluvil o Raga Nuga Sadhaně. There's some confusion. I hear repeatedly Prabhupada saying that real bhakti is Raga Nuga Bhakti. Už jsem vícekrát slyšel Prabhupádu, jak říká, skutečná bhakti je Raga Nuga Bhakti. Now we see the distinction between Raga Nuga Bhakti and Raga Nuga Sadhana. Jestli je rozdíl Raga Nuga Bhakti a Raga Nuga Sadhana. So I haven't really seen Prabhupada telling to practice Raga Nuga Sadhana. Já jsem nepamatuju, že by šel Prabhupád říkal, abychom praktikovali Raga Nuga Sadhana. So I'm not clear on this point. Takže to mi není jasné. It is described in Nectar of Devotion. Tak je to popsané v nektaru oddanosti. That Raganuga Sadhana Bhakti leads to Raganuga Bhakti. Že Raga Nuga Sadhana Bhakti vede k Raga Nuga Bhakti. But the sadhana is there because there is still some cultivation. It's a gradual process. Ale sadhana je to, protože pořád je tam ještě co praktikovat. Je to postupný proces. Everything in Krishna consciousness is a gradual process. Všechno ohledně vědomí Krišny je postupný rozvoj. So it's not that, boom, we wake up one day and we have Raganuga Bhakti. No. Se neděje, že bychom se jednoho neprobudili a najednou v sobě máme Raga Nuga Bhakti. So Raganuga Sadhana Bhakti means that we cultivate this longing to serve in one particular way, and we follow in the footsteps of one of Krishna's eternal associates who is in that mood. Raga Nuga Sadhana Bhakti znamená, že rozvíjíme specifickou jednu náladu a kráčíme ve stopách společníka Krišny, který tuto náladu má. Right? There's still some internal cultivation there. Pořád ještě jako máme na čem pracovat a co rozvíjet. Which leads us to Raganuga Bhakti. It's in Nectar of Devotion described. Nás dovede k Raga Nuga Bhakti. To je popsané v nektaru oddanosti. Yes, I mean, good to hear and discuss about these things, because otherwise Krishna consciousness can be a little dry and mechanical. Je dobré o těchto věcech naslouchat a diskutovat, protože jinak může být náš proces vědomí Krišny suchý a mechanický. But at the same time we have to be very clear
that there is a process we have to follow. Zároveň nám musí být jasné, že je tady celý proces, který musíme projít. And otherwise, easily we become sahajiyas. Jinak by se z nás snadno mohli stát sahadživé. You know, and we say, oh, what's my eternal form? Oh, I'm a peacock. I learn how to dance there. I'm like a peacock and all these crazy things, you know. Jak si řekneme, tak co je moje ta pozice? Já jsem možná páv, budeme se učit tancovat jako pávy. Yes, that there is groups who are advertising this. You know, not in ISKCON, but okay. Jsou celé skupiny, které tohle propagují, ne v ISKCONu, ale mimo ISKCON. But no, there is a process to get there, and we have to pay the price to follow it. Takže je proces, jak se tam dostat, a musíme zaplatit tu cenu, kterou následovali. And we have to have that faith that just by chanting the holy name, eventually everything is revealed. Musíme mít tu víru, že když jenom budeme zpívat svaté jméno, tak to nám všechno vyjeví. Yes, but at the same time we also have to know how to chant. Zároveň musíme vědět, jak zpívat. I do like to conduct holy name retreats. Já ráda pořádám tyhle týdny nebo nějaké dny svatých práce se svatým jménem. Holy name retreat, yes. If anybody plans to be in India in the month of December, pokud kdokoliv plánujete jet během prosince do Indie, I'm conducting every year a holy name retreat in Ekachakradam. Každý rok tam pořádám dny svatého jména v Ekachakradhám. Nityananda's birthplace. Nityanandově rodiště. For 3 full days. 3 dny. Yes, it's very amazing experience. Just being in Ekachakra for 4 nights. Wow, you enter a different reality. Je to úžasný zážitek. Už jenom 4 noci strávit v Ekachakře, tak vstoupíte do jiné reality. Yes, because very easily our chanting becomes very external and mechanical. Se snadno může stát, že naše japa bude jen vnější a mechanická. Simply trying to get the rounds done. Se snažíme dokončit svoje kola. That will not get us to Raganuga Sadhana Bhakti. Tohle nás nedovede do úrovně Raganuga Sadhana Bhakti. Yes, we have to start on the very bottom, making an endeavor to get on deeper levels of chanting the holy name, and japa as well as in kirtan. Musíme začít u úplného základu, abychom se dostali do hlubšího zpívání svatých jmen, jak při japě, tak při kirtanu. And we need regular reminders of how we are meant to chant. Potřebujeme pravidelné připomínky, jak bychom měli zpívat. Because so easily we slide back into bad chanting habits. Jinak snadno zase sklouzneme k těm starým špatným zvykům. Yeah, so we have to regularly polish up our chanting habits if we ever want to enter Golagobinda. Potřebujeme svoje zvyky, jak zpíváme, pravidelně leštit, pokud chceme se dostat na Golgu. Because it's all in the holy name. Všechno je to ve svatém jménu. Yes. The revelation will come through the chanting. A to zjevení přijde ze zpívání. Yes, so that's where we have to start by getting a deeper understanding of how we are meant to chant. Takže u toho musíme začít, abychom získali hlubší pochopení, jak máme zpívat. Yes, so please come and be my guest at Ekachakradam. Prosím, přijďte, buďte mými hosty v Ekachakradhám. 23rd to 27th of December. 23. až 27. prosince. Over Christmas. Během Vánoc. Good time to escape this whole Christmas madness here in New York. Dobrá doba, jak utéct tomuhle šílenství vánočnímu tady v Evropě. Anybody else has something Někdo má další? add or comment or ask? I would ask, we were recently, it was Balaram Purnima. Yes. We were discussing some Balaram pastimes or his role in Krishna's pastimes, and I was not sure, nobody present was sure what Balaram was doing during the Aghasura pastime, and then there was this stealing of the. Do you know by chance
Well, what I've heard, actually I was from Balaram Purnima in New Mayapur, Radha Swami was there. Takže já jsem se ptal, teď byla Balaram Purnima, my jsme probírali nějaké Balarámové zábavy a nebyli jsme si jistí, co dělal během toho, když pasáčkové šli do Aghásurovy tlamy, nebo když Brahma ukradl pasáčky. Mátači říká, že byla v Novém Mayapuru na Balaram Purnimu, kde byl taky Radhanath Maharaj. He also mentioned that, that on that day, when Aghasura performed his leela there, this was Balaram's birthday. A on právě o tom mluvil, že ten den Aghásurovy zábavy bylo Balarámovy narození. So, and on Balaram's birthday, it was not that he had his birthday party, but no, he was giving in charity and serving all the elders and brahmanas in Vrindavan. Že to nebylo, že byly oslavy Balarámových narození, že on si užíval, ale on sloužil a rozdával milodary všem brahmanům a starším ve Vrindavanu. Yeah, so that's why he was not there when this happened. Proto u toho nebyl, když se tohle odehrálo. So Balaram is the elder brother. He's always protecting Krishna from any mischief. Yeah. Balarám je Krišnův starší bratr, který ho pořád chrání před všemi nezbednostmi. So just see what happens when Balaram is not there. Tak vidíte, co se děje, když u toho Balarám nebyl. Then Krishna and the coward boys walk into Aghasura's mouth. Krišna a všichni pasáčkové vlezli tomu Aghásurovi do tlamy. And even also Lord Brahma stole the calves and cowherd boys also on that day. Právě ten den taky Brahma ukradl ty telátka a pasáčky. Because again, Balaram was not there to avoid the whole thing. Zase Balaram tam nebyl, který by tomu jinak zabránil. Yeah, so this is the little detail. Okay. Yeah, very useful. Thank you so much. Ten přesně jsme si nemohli vzpomenout. Alright, so maybe we'll leave it at that. Takže tady asi skončíme. Let me quickly also bring your attention to my book table right there. Dělám takové tady reklamní vstup, tam mám stoleček s knížkama. Yes, since I visited last, I have published 2 new books. Od své poslední návštěvy tady jsem vydala 2 další nové knihy. Yes, and I think for most of you they are relevant. Myslím, že pro většinu z vás by měli svůj význam. At least the latest one. Zvlášť ta poslední. It's Family Life as an Ashram, Secrets of Success. Rodinný život jako ashram s podtitulkem Tajemství úspěchu. Yes, because most householders, their family life is maybe not an ashram yet. Pro většinu hospodářů možná rodinný život není tak úplně ashram. Yes, to create a culture of bhakti, a culture of sadhana and kirtan in one's home, not so easy. Tu kulturu bhakti a sadhany a kirtanu v svém domově není tak snadné. Yeah, so this book gives you all kinds of details how to cultivate this atmosphere of bhakti. V téhle knize se dočtete o mnoha detailech, jak kultivovat atmosféru bhakti. And at the same time it sets the foundation to raising children. Zároveň tam je její základ ohledně výchovy dětí. Yes, because if we have a culture of bhakti in our home, very naturally the children will take up Krishna consciousness. Pokud máme kulturu bhakti ve svém domově, tak děti se toho přirozeně ujmou. But if there's no culture of bhakti and it says don't do that and you have to do this will not be attractive to children. Pokud nemáme kulturu bhakti a jenom říkáme tohle nedělej, tohle musíš dělat, tohle nesmíš, tak to nepovede k bhakti. And there's also a few other interesting things about the importance of affection. Pár dalších důležitých věcí, jak významné je výměny lásky a úvěry mezi manželi. And physical intimacy. I o tělesném důvěrném vztahu. What place this has in married life. Jaké to má místo v manželském životě. Yes, there's a bit of confusion over this.
our society. Ohledně toho jsou různé nejasnosti v naší společnosti. Yes, I'm trying to give a very healthy and balanced presentation. Takže se to tam snažím podat zdravým, vyváženým způsobem. And also, if you have other questions or you want to connect personally with me, so I'll be there on my book table. Nebo jestli máte jiné otázky, chcete se mnou mluvit, budu tam u stolečku s knížkami. Okay, and also, of course, tomorrow, Prabhupada's appearance, this is an even more important festival. No a zítra příchod Šrily Prabhupády, to je ještě důležitější festival. Everybody should prepare a homage glorifying Prabhupada. Každý by měl připravit nějakou svoji osobní oslavu Šrily Prabhupády. Yes, this is such a purifying thing. If at least once a year we sit down and we meditate how Prabhupada changed our life. To je velice očišťující, když aspoň jednou ročně si sedneme a meditujeme o tom, jak mi Prabhupáda změnil život. Yes, so tomorrow we hope that more devotees than maybe in previous years will offer some words of gratitude to Prabhupada. Doufáme zítra, že ještě víc daných, než tomu bylo v minulých letech, přijde, aby něco řekl na oslavu. Řekla na oslavu. Yes, Prabhupada is our founder Acharya, the most prominent Shiksha guru for every one of us. Prabhupáda je náš zakladatel Acharya, nejdůležitější Shiksha guru pro každého z Yes, nás. so we have to celebrate his Vyasa Puja. Actually, GBC rule is that Prabhupada's Vyasa Puja should be more grandiose than our present Guru's Vyasa Puja. Taky je výnos GBC, že oslava Vyasa Puja Šrily Prabhupády by měla být velkolepější, než jaké děláme Vyasa Puja oslavy pro současné guru. Yes, more elaborate, more grandiose. Důkladnější a velkolepější. But we are not doing this. Tak to úplně tak neděláme. Yes, very easily, everybody is hungry and tired, we have to eat. Každý už je hladový a unavený, když budeme jíst. Yes, but no, we should be deeply absorbed in glorifying Prabhupada. Měli bychom se hlubně pohrouzit do oslavování Šrily Prabhupády. And it's very nice and purifying to hear different devotees' realizations and like that. Je to pěkné a očišťující, když slyšíme realizace jiných oddaní. Yes, so please be prepared to say something. Takže se prosím připravte něco říct. Even if you just come in front of Prabhupada and say, thank you very much, Prabhupada, what you did for me. You saved me. Kdyby to mělo být jenom, že přijdete a Šrilu Prabhupádu, já ti to děkuju, co jsi pro mě udělal, že jsi mě zachránil. Yes, even if we only say that, we will feel some purification happening in our heart. Když děláme jen tohle, tak pocítíme nějakou očistu ve svém srdci. Our relationship with Prabhupada will deepen. Náš vztah s Prabhupádou se prohloubí. Okay, thank you so much. Srila Prabhupada ki jai. Shri Krishna Džanmáštamí Mahotsava ki jai. Samaveta Bhaktivinoda ki jai. Gaura Premanande.